He Krishna Karuna Samnudina Bandhu Jagatpate Gopesa Gopika Kanto Radha Kantanamostute Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Visavana Sutadevi Pranamani Hari Priye Vanchakalpatarubhita Kripasindhuvyevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Kalasmi Lokaksaya Krit, Krishna mentions in the Bhagavad Gita how time I am the destroyer of worlds. Krishna zmiňuje v Bhagavad Gita, říká, jsem čas, ničitel světů. Under the influence of the illusory energy, the living being forgets. Pod vlivem iluzorní energie živá bytost zapomíná. We have that reference from the Mahabharata where Yudhisthira Maharaj is questioned by a heron, a very large bird. V Mahabharatě je zmínka o tom, jak se hráč Yudhisthira ptá, jeden velice velký pták. Who is actually none other than Dharmaraj. Který se ve skutečnosti neliší od Dharmaráže. And the question is raised, what is the most amazing thing? Je vznesena otázka, jaká je nejúžasnější věc? And the answer given by Yudhisthira Maharaj is that the most amazing thing is that although everyone sees that around him others die, still he thinks that it will not happen to himself. Odpověď Maharáže Yudhisthira je, že ačkoliv všichni vidí, že kolem nich všichni umírají, tak přesto si myslí, že jim se to nestane. Or he's not thinking about it. Že potom nepřemýšlí. He's trying to simply forget about that. Snaží se na to zapomenout. And sometimes we see that old men, they marry again. A někdy vidíme, že staří muži se znova žení. And then we say, why? A říkáme si proč. Why trying to enjoy in the material world? Proč se snažit užívat v hmotném světě? The scriptures say pancha chordam vanam vrajet. At the age of 50, one must take vanaprastha. Písma říkají pancham chordam vanam vrajet, že v věku 50 let by člověk měl přijmout vanaprastu. The vanaprastha ashram is an interesting ashram. Vanaprastha ashram je zajímavý ashram. I remember the first social development conference in ISKCON when we discussed the different ashrams. Pamatuju si na první konferenci sociálního vývoje v ISKCONu, kde jsme diskutovali o různých ashramech. And they asked different devotees to speak representing an ashram. Ptali se různí podaní, kteří představovali ten který ashram. And Ravindra Swarup Prabhu was representing the Vanaprastha ashram. A Ravindra Swarup Prabhu reprezentoval Vanaprastha ashram. And he said that I have a problem, and my problem is that I have an identity crisis. A on říkal, jak já mám problém, a můj problém je, že mám krizi identity. He said, because I don't exist. Protože já neexistuji. Which is interesting. Což je zajímavé. I remembered it. Pamatuju si na to. It is true that the Vanaprastha ashram is also an ashram we like to ignore. Je taky pravda, že Vanaprastha ashram je ashramem, který rádi ignorujeme. The 50th birthday comes and we just act as if it never happened. Když o 50. narozeninami se chováme, jako by se to nikdy nestalo. And just carry on in the household ashram. Jenom pokračujeme dál a dál v našem hospodářském ashramu, to hospodáře. But scriptures are quite liberal in their definitions of the Vanaprastha ashram.
Ale písma jsou dosti liberální, co se týče definice vanaprastha ashrama. There are many different models. Je hodně různých modelů. Some models of vanaprasthas used to go into the forest and perform great austerity. Některý z těch modelů, takže jdete do lesa a děláte veliké odříkání. They would only eat the fruits that would fall naturally from the trees or dress in tree bark. Pouze jedli ovoce, které samo spadlo ze stromu a oblékali se do kůry stromu. Others were less austere. A jiní byli méně odříkaví. And would simply reside in a holy place. A jenom přebývali na svatém místě. Sometimes husband and wife would separate, and sometimes husband and wife would together go on a pilgrimage. Někdy se manžel a manželka rozdělili a někdy spolu šli na poutní cestu. So the essence of vanaprastha was not really renunciation. Takže esencí vanaprastha ashramu není ve skutečnosti odříkání. The essence of the principle of vanaprastha is not that let's see how much we can renounce. Tak základem vanaprasty je, tak podívejme se, jak si dokážeme hodně odříkat. No, there is facility for those who are more renounced and facility for those who are less renounced. Ne, tak je možné, že tady jsou možnosti pro ty, kteří jsou více odříkaví a pro ty, co jsou méně odříkaví. The essence of vanaprastha simply is that we no longer put our focus on this life, but we put our focus on the next. Podstatou vanaprasty jednoduše je, že už nedáváme takový důraz na tento život, ale na další život. The Grihastha ashram is the ashram where we're building up our facilities in this life. A Grihastha ashram je ashram, kde vytváříme věci pro tento život. We need money, more money. Potřebujeme peníze, víc peněz. We need house, bigger house. Potřebujeme dům, větší dům. We need children, more children. Potřebujeme děti, víc dětí. And so on. We need education, need this, need that, need security. Children need to get married. Grandchildren we need. A další věci potřebujeme zaopatřit vzdělání, zabezpečení, provdaty a potom vnoučata. And they all need to be cared for. A o všechno se musíme postarat. So there's a lot to build up in the Grihastha ashram. Takže v Grihastha ashramu musíme to hodně vybudovat. But Panchachodam Vanam Vrajet means that 50, now is enough. Ale v 50 letech znamená, že to už je dost. No more need to build up so much facility. Už není potřeba dělat tolik věcí. Why? Because time is moving along. A proč? Protože čas pokračuje. And now is the time to prepare for death. A nyní je čas připravit se na smrt. Because especially at age 50, it's gradually becoming more and more a reality. Protože ve věku 50 let se to stává více a více skutečností. At age 60, it happens more often. V 60 letech se to stává častěji. In the 50s, there are those who leave a little early, heart attack, stroke or cancer. V 50 letech taky se to může stát, že dostane infarkt, mrtvici nebo rakovinu. If somebody younger than that gets something like that, then it's a great tragedy. Pokud někdo mladší než je 50 let mu to stane, tak to je veliká tragédie. But when you're in your 50s, these things happen. A když už mám kolem 50 let, to se stává. He left a little early. Odešel trochu dříve. When you leave in your 60s, he left early, but at a mature age. Když zemřete v 60, tak zemřel dřív, ale jako v nějakém pokročilejším věku. When you leave in your 70s, then it's totally normal. Když zemřete v 70, tak je to úplně normální. When you leave in your 80s, what can you expect? Když zemřete na 80, tak co jste mohli čekat? When you leave in your 90s, you're an exception. Když zemřete v 90, tak jste výjimka. And in my town, if you make it to 100, the mayor personally comes to congratulate you. V městě, když se dožijete stovky, tak vám přijde starosta osobně pogratulovat. So we can see that death gradually becomes more and more a reality. Takže můžeme vidět, že smrt se stává více a více skutečností. Of course, Srila Prabhupada once asked, can you show me an old man
Šel Prabhupád jednou se zeptal, můžete mi ukázat starého člověka? So someone was looking in the crowd and pointed at someone. Díval se do davu a řekl, ukažte na někoho. But Prabhupada pointed at a young boy and said, he's an old man. A Prabhupád ukázal na nějakého mladíka a řekl, on je stařec. Because he also can leave at any moment. Protože on taky může zemřít každým okamžikem. So death is always there. Že smrt je tady neustále. Actually we're living in the abode of death. Ve skutečnosti žijeme v síle smrti. It's everyone will die. Každý zemře. Of course, a Vaishnava has a very transcendental vision towards death. Samozřejmě Vaishnava má velice transcendentální pohled na smrt. In Germany there was a conversation between Srila Prabhupada and Dr. Wolf Rutger. V Německu Srila Prabhupada hovořil s doktorem, who was very favorable actually. který byl ve skutečnosti hodně příznivý. And Prabhupada explained, he said actually there's no question of death. A Prabhupada vysvětlil, ve skutečnosti není otázka nějaké smrti. Because the body is never alive. Protože tělo není nikdy naživu. It is never ever alive, so how can you say that it dies? Vůbec nikdy nežije, tak jak můžete říct, že zemřelo. It's the soul that is alive. Ale je to duše, která je naživu. And the soul never dies. A duše nikdy neumírá. And it's actually the soul that moves this body around. Je to ve skutečnosti duše, která pohybuje kolem tady tím tělem. The body is just dead. It's already dead. Tělo je prostě mrtvé, už teď je mrtvé. It's not even alive. Dokonce není ani naživu. So where's the question of the body dying? The soul just leaves. The body is dead as it always was. Takže co jako ohledně smrti, tak duše opustí to tělo a tělo je potom mrtvé, stejně jako vždycky bylo. So that's an interesting perspective. You know, the body is not alive to begin with. Je to zajímavá perspektiva, že vlastně tělo je mrtvé, aby jsme začali. When I read that, I was a little bit, it changed my perspective a little bit, because I'd never thought of it like that. To jako mění moji perspektivu, protože já jsem nad tím takhle nikdy neuvažoval. I always thought, I take a deep breath and I live the life, I live a good life. Tak jsem si říkal, tak se zhluboka nadechnu a budu žít život, jaký pěkný život. But Dukvat Anyarutsukam Kalena Sarvatagabir Rama saw that happiness and distress come on its own accord, and we can't change that. Ale štěstí a neštěstí přichází samo od sebe, my to nemůžeme změnit. Here in this verse there is a description of the Kala Sarpa, the black snake of time. V tomto verši je popis Kala Sarpy, černého hada času. So in Bengal there is an ancient drawing that illustrates this point, the Kala Sarpa. V Bengalsku je prastará malba, která ilustruje tento Kala Sarpa. And it shows how a frog is croaking. Ukazuje, jak skřenutá žába kváká. And how a snake is crawling up from behind. A jak zezadu se plazí had. And as we know, snakes, they don't chew, they just swallow their prey whole. A jak my víme, tak hadi nežvíkají, oni prostě spolknou celou tu svou oběť. So in the drawing, the snake came up from behind and started swallowing the frog. Takže na tom obrazu ten had takhle plazí zezadu a začíná pohlcovat tu žábu. And the frog is already swallowed up to his neck. Only his head is still sticking out of the mouth of the snake. Ta žába už je napůl takhle spolknutá, už tam kouká hlava. And then a little fly comes past. A pak kolem letí nějaká moucha. And the tongue of the frog is shooting out of his mouth, trying to catch the fly. A ta žába vystrčí jazyk a snaží se chytit mouchu. So it is the snake of time, the Kala Sarpa. And we can calculate, according to our age, how much we are already swallowed. Takže to je ten had času. My můžeme počítat podle našeho věku, jak moc už jsme takhle spolknutí. Like myself at age 60, I don't know what's still sticking out of the mouth of the snake, but not much. Jako mě už je 60 a nevím, kolik mě ještě kouká z těch hadí plamy, asi nemoc.
At age 20, if you make it 22, if you make it to 75, 1/3, 35% already swallowed. Tak když je jako v 75 letech už jste na 3/4 pohlcení. At age 40, most likely more than half is swallowed. Když na 40 let jste tak jako skoro z půlky už spolknutý. And above that, you know. Yeah. So if you think like that, that's valuable. Když takhle přemýšlíme, tak to je hodnotné. We have to look at our life from the perspective as a whole. Musíme se na náš život podívat jako na celek. And not just become lost in the moment. Nejenom ztratit se v okamžiku. Oh, romantic springtime, oh, beautiful daffodils and sweet, fragrant flowers. O romantické jaro, krásné konvalinky a sladké květiny. Oh, wonderful valleys and, you know, oh, enjoyment in the material world. O krásná údolí a požitek v hmotném světě. Yes, for a while. Ano, na chvilku. And even then, even while we are enjoying in the material world, it's still not fulfilling. A dokonce, i když si užíváme v hmotném světě, tak nás to nenaplňuje. There is enjoyment, but it's not enough to fill the emptiness in our heart. Je to požitek, ale není to dost, aby to zaplnilo tu prázdnotu v našich srdcích. But all right, if we want some, that is authorized in Srimad-bhagavatam. Ale dobře, pokud nějaký chceme, tak to je ve Srimad-bhagavatam autorizováno. But within the boundaries of pious life. Ale v mezích zbožného života. Not that we enjoy in a sinful way. Ne, že si budeme užívat hříšně. Because if we enjoy in a sinful way, then we become very much tied up in sinful reactions. Protože když si užíváme hříšným způsobem, tak nás hodně sváží hříšné reakce. So those who wish to enjoy the senses, that's allowed, but within the boundaries of what is authorized. Ten, kdo si chce užívat smysl, tak to je v pořádku, ale musí to být v mezích toho, co je autorizované. If we desire sexual activities, then we must express it in a responsible way. Pokud chceme nějaké sexuální aktivity, tak je musíme vyjádřit v nějaké zodpovědné formě. If we want to express our sex desire, then marriage is the option. Pokud chceme vyjádřit naší sexuální touhu, tak manželství je tou volbou. What do you do when you suddenly get like attached by strong sex desire? Attacked by strong sex. Co uděláte, když vás najednou přepadne silná sexuální touha? What do? Co uděláte? Best is nothing. Nejlepší je nic. That's the best option. Tak to je nejlepší možnost. But if we feel that we have to do something anyway, A pokud cítíme, že něco musíme stejně udělat, then it must be done in an authorized way. tak to musí být autorizovaným způsobem. Because if we are doing it in an unauthorized, sinful way, then we are bound to material existence. Takže pokud to děláme neautorizovaným hříšným způsobem, tak jsme spoutáni k hmotné existenci. And bound to suffering conditions. A spoutáni k utrpení. So anyone who is somehow or other breaking the rules of Scripture is binding himself in future suffering in the material world. Takže kdokoliv porušuje příkazy písem, tak sám sebe svazuje k utrpení hmotného světa. So this is foolishness. A to je bláhovost. So therefore, we must take shelter. Proto musíme přijmout útočiště. As it is mentioned here, we must take shelter. Jak je tady zmíněno, musíme přijmout útočiště. Take shelter of the principles of Dharma. Přijmout útočiště u zásad dharmy. In Srimad-bhagavatam, it is indicated that a man, if he so desires, may get married. Ve Srimad-bhagavatam je naznačeno, že muž, pokud si to přeje, se může oženit. And then it is described that the wife is like a fort. A potom je popsáno, že manželka je jako pevnost. And that he just focuses himself on this one wife.
A on se opře na tuhle jednu manželku. And no other one. A na žádnou jinou. Only this one. A jenom na tuhle. With all the good and bad. Se vším tím dobrým i špatným. And then there he may satisfy his material desires according to the directions of Scripture. A tak může uspokojit své hmotné touhy podle pokynu písem. And then this relationship will actually protect him from lust. A pak je řečeno, že tento vztah ve skutečnosti ochrání před chtíčem. Because otherwise lust can draw us in all kinds of directions where we shouldn't really go. Protože jinak nás chtíč může dovést do různých směrů, kam jsme ve skutečnosti neměli opravdu jít. So in this way, whatever we do in life, we must always be on the path of progress. Cokoliv v životě děláme, vždycky bychom měli být na cestě pokroku. Etavat janmasar valyam dehinam iyadehi suplanirata diyavaj shreyam acharanam sada. Shreyam acharana sada, that we should always act according to Shreyas. Vždy bychom měli jednat podle Shreyas. So Shreyas means the long-term benefit. A Shreyas znamená dlouhodobý prospěch. The path of progress. To je cesta pokroku. Somehow this path of progress must be on our mind. Takže onak musíme mít na mysli tuto cestu pokroku. And of course, time is moving very fast. A samozřejmě čas běží velice rychle. In the beginning it doesn't seem to be so. Na začátku se to tak nezdá. But one realizes at one moment, suddenly I'm old, how did it happen? Jenom okamžiku, kdy člověk uvědomí, já jsem najednou starý, jak se to stalo. Getting old is a strange experience. Stárnutí je zvláštní zkušenost. Because for a long time you don't really feel, I'm not really aging, I'm just the same. I always was. Takže dlouho jsem si, že já v skutečnosti nestárnu, jsem stejný, jako jsem vždy byl. And then suddenly you're old, and you think, how did that happen? A najednou jste starý, říkáte si, jak se to mohlo stát. It goes like that. Tak to chodí. Very quickly. Velice rychle. Therefore, one must be very careful to utilize his time for making progress. Proto člověk musí být opatrný, aby použil svůj čas, aby dělal pokrok. So we take shelter of an ashram. Proto přijáme útočiště u ashramu. And whatever ashram we desire. Ať už toužíme po jakémkoliv ashramu. But we follow the codes of the ashram. Ale následujeme zásady toho, kterého ashramu. We must develop our ashram. Náš ashram musíme rozvinout. It's not just a matter of the color of the cloth. Není to jenom otázka barvy oblečení. It's about a code of behavior. Je to o zásadách chování. And it's about cultivating Krishna consciousness in that situation. A je to o kultivování vědomí Krišny v té situaci. Sometimes household life is compared to a deep, dark well in the scripture. Někdy v písmech popsání hospodáře jako hluboká temná studna. So it may be that one is brahmachari, and one feels, well, I can't do this anymore, it's time to get married. Tak může to být tak, že člověk je brahmacharini, pak si říká, tak já už to takhle nezvládnu, chci se oženit, vdát. Then some people, when they get married, they go to the deep dark well and they dive in with the head down. Někteří lidé, když se takové vezmou, tak potom se ponoří hlavu dolů, jako hluboko do té temné studny. They think that like, oh, now I'm changing ashram, now I gotta really do it and go straight down to the bottom. Když si říkají, tak teďka jsem změnil ashram, tak to musím fakt udělat a jdu opravdu hluboko až na to dno. But that's not intelligent. Ale to není inteligentní. Generally speaking, in these wells, I've seen many in India, usually they have also some brackets inside that make like a ladder so that some maintenance work can be done. Jsem viděl v těch studnách v Indii, tam jsou vevnitř takové jako stupínky, aby se tam to měla nějaká údržba. So there's no need to go to the bottom. Takže není potřeba jít až na dno. One can keep a strong spiritual culture. Člověk se může zachovat nějakou silnou duchovní kulturu. In fact, that's the idea. That in the brahmacharini ashram we're cultivating good spiritual habits.
V skutečnosti to je ta myšlenka, když brahmačari a brahmačarini kultivují nějaké dobré duchovní zvyky. And then we maintain them in the household ashram. Že je potom udrží i v životě hospodáře. Because after all, we don't forget the long-term goal. Protože konec konců my nezapomínáme na ten dlouhodobý cíl. All right, we want something in this life. Tak dobře, chceme něco v tomhle životě. But we cannot risk that we lose our opportunity for going back to God. Ale nemůžeme riskovat, že bychom ztratili možnost jít zpátky k Bohu. In some letters or in some other occasions, when speaking about the household ashram, Srila Prabhupada made statements like 50% less chance going back to Godhead. V některých dopisech nebo i v jiných příležitostech Srila Prabhupada někdy říká, že pro život hospodáře tak to je 50% méně šance, že se vrátíme zpátky k Bohu. Or sometimes even stronger. Někdy ještě víc. So, what can we say? The Grihastha ashram is also meant for going back to God. Chci říct, Grihastha ashram také je jen proto, abychom šli zpátky k Bohu. All the ashrams are meant for that purpose. Všechny ashramy jsou měny za tímto účelem. And that's what we're doing. A to je to, co děláme. Yesterday, initiations. Initiation in what? Initiation in the process that takes us back to God. A včera bylo zasvěcení do čeho? Do procesu, který nás vezme zpátky k Bohu. So that should be our resolve. Tak to by mělo být naším rozhodnutím. And that we always act in such a way that we are faithfully on the path back to God. Abychom vždy jednali takovým způsobem, že budeme věrně na cestě zpátky k Bohu. That's from the very beginning of spiritual life. To je od úplného začátku duchovního života. When we are new and when we start to accept four regulative principles in 16 rounds and work under the direction of a spiritual master and other spiritual authorities. Když jsme na začátku začínáme přijímat 4 usměrňující zásady, 16 kol a pracujeme pod vedením duchovního učitele nebo dalších duchovních autorit, then we are on the path back to God. pak jsme na cestě zpátky k Bohu. And we must stay there our whole life. A tam musíme zůstat po celý život. No detours in the forest or in the hill. Žádný objížďky skrze les a kopce. No vacations. Žádný prázdniny. No. It's like when I was very new in Krishna consciousness, my mind sometimes wanted a vacation. Když jsem byl vědomý Krishně hodně jako nový, tak moje mysl někdy chtěla prázdniny. Just 3 days in Maya. 3 dny v máji. No, it must stay within the boundaries of Krishna consciousness. Ale nemusí to být v mezích vědomí Krishny. So that doesn't mean we have to be fanatic. Což neznamená, že musíme být fanatici. That doesn't mean that we have to always push ourselves. To neznamená, že se musíme pořád do něčeho tlačit. We can be situated in a situation which is natural. Můžeme být umístěni v situaci, která je přirozená. But it must be pure. Ale musí být čistá. What can be done? It's too dangerous, otherwise the crocodile will get us. Je to příliš nebezpečné, jinak nás chvásne ten krokodýl. In these purports, Srila Prabhupada is sometimes comparing the crocodile with Maya. V těchto významech někdy Prabhupada přirovnává krokodýla k máji. And sometimes he's comparing this fight of Gajendra to the fight with Maya. Někdy přirovnává tento boj Gajendry k boji s májou. And he points out that Gajendra, he was ordinarily very strong. Ukazuje na to, že Gajendra byl normálně velice silný. But because he was fighting in the water, he was outside of his natural position. Ale protože bojoval ve vodě, tak byl mimo své přirozené prostředí. And then he became weak. A pak zeslábnul. And therefore he started losing the fight. A proto začínal prohrávat ten boj. So then Srila Prabhupada mentions one may situate himself according to his nature in some position of ashram. Proto Srila Prabhupada popisuje, člověk se musí umístit podle své povahy v nějakém ašramu.
sometimes I think like in the more in the brahmacharya ashram, I would advise to regularly clean the room. Někdy přemýšlím, že brahmacharya ashram by se měl pravidelně čistit pokoj. And take everything out of the room. A všechno vynést z té místnosti. Clean it nicely. Pěkně vyčistit. And then when the things are meant to come back in, ask yourself 3 times, do I really need this? Pak než ty věci tomu přinesem dovnitř, tak se 3krát zeptám, potřebuji opravdu tohle? If not, why would you let it in? Pokud ne, tak proč to brát zase dovnitř? That's brahmacharya. To je život brahmacharya. Keep it as simple as possible. Bylo tak jednoduchým, jak je to možné. In the Grihastha ashram, oftentimes the mood is a little different. V Grihastha ashramu je ta nálada častokrát hodně jiná. If we can use it, why not? Pokud to můžeme použít, proč ne? If it is not forbidden, then why would we not? Pokud to není zakázáno, proč bychom to neudělali? So there is a fundamental difference in the mood. To je zásadní rozdíl v těch náladách, rozpoložení. But the essence is to simply focus on Krishna. Ale esencí prostě se zaměřit na Krishnu. Smartavyam satatam Vishnu vismartavyo najatu sit. Sarva vidi nisedu shur etio eva kinkara. All the rules and regulations of the scriptures serve one principle. Všechna pravidla usměrnění písem jsou tu jenom k jednomu účelu. To always remember Krishna and to never forget him. Neustále myslet na Krishnu a nikdy na něho nezapomenout. And because one who always remembers Krishna and never forgets him is always prepared for death. Protože ten, kdo neustále myslí na Krishnu a nikdy na něho nezapomene, je vždy připraven na smrt. Because antikala chamameva smaram katva kalivaram, that at the end of one's life one must remember the Supreme Personality of God. Protože na konci našeho života musíme vzpomínat na nejvyšší osobnost božství. And that is, it is as simple as that. So if we always remember Krishna, never forget him, then it doesn't matter. Whenever death comes, then we are well protected. A tak je to opravdu jednoduché. Pokud vždycky myslíme na Krishnu, kdy na něho nezapomeneme, tak je jedno, kdy přijde smrt, protože jsme vždy dobře ochráněni. So somehow or other we have to arrange our life in such a way that purity is there as a foundation, and then engage in devotional service, in hearing and chanting, so that we can always remember Krishna. Proto musíme náš život uspůsobit tak, aby tam byla jako základ vždy čistota, abychom potom si mohli zaměstnat v opěvování a zpívání, abychom vždy mysleli na Krishnu. Any questions? Otázky, komentáře. Thank you, Maharaj. The Panchashordam Vanam Rajet that works for 100 years, lifetime. Nowadays we see most countries people have 60, 65, maybe 70 years. So how does the 4 ashramas work out when the lifespan is shortened? Do they also shrink, or certain ones shrink and other ones stay? Because it's kind of... Okay, at the end of... Takže otázka je, že vlastně v současné době lidi nežijí třeba těch všech celých 100 let, že takže je zkrácen, takže jestli i ty ashramy jednotlivé se zkracují, nebo některé z nich, jak to funguje? As the age of Kali is progressing, the duration of life will diminish. Jak Kali postupuje, tak se život zkracuje. So, at the end of the age of Kali, people, when reaching 25 years of age, are considered very old. Na konci věku Kali bude 25 let života považováno, že je to hodně. So then obviously Panchachordam Vanam Rajet does not make sense, and then it becomes earlier. Takže pak jako nedává smysl, že v 50 letech člověk má odejít do lesa, musí být dřív. I don't think that at the present stage it necessarily becomes earlier. A nemyslím si, že v současné době by to mělo být nezbytně dříve. You see, I think that if someone takes to the Grihastha ashram, he must be prepared to give it 25 years. Myslím, že když někdo jde do Grihastha ashram, musí být připraven dát do toho 25 let. Because, generally speaking, it means children, and generally speaking, it means that one has to give it that 25 years of support
to the children. Takže obecně za to znamená děti a člověk musí dát 25 let, aby podporoval děti. So I think the age of 50 is still a very realistic number. Takže myslím, že pořád tohle číslo 50 je dost realistické. Prabhupada, by the way, showed he stayed a little longer, till age 57. Mimochodem Prabhupada ukázal, že on zůstal ještě déle, do 57 let. But then he did really take Vanaprastha and he gave it a shape in modern times. A potom opravdu vzal Vanaprastha ashram a dal tomu podobu do dnešního dne. Well, he did two things. One is he went out to preach. On udělal dvě věci. Jedna je, že šel kázat. And the other is he spent some time in Vrindavan. Další je, že strávil nějaký čas ve Vrindávanu. But also preparing to preach. A taky se chystal na kázání. So that's an interesting role model. Tak to je zajímavý model. Vanaprastha is a preacher. Vanaprastha je kazatel. Because for us to move into the forest, I wouldn't know how to live in the forest. Protože pro nás ostěhovat se do lesa, tak abych neviděl, jak mám žít v lese. Like I've often wondered, how do you dress in tree bark? Častokrát jsem si říkal, jak se oblíknete do té kůry stromu. I wouldn't know how to do it. So it's like, how do you do that? Tak nevím, jak bych to jako měl udělat. So I wouldn't know what to eat. Neviděl bych, co jíst. Then Prabhupada said, in this age it's very difficult to go to the forest, we can go to Vrindavan. Prabhupada říká, v této době je těžké jít do lesa, tak běžte do Vrindávanu. But then he himself showed that we can become preachers. A on sám ukázal, že může být kazateli. So I think approximately the age of 50 is a normal age. Takže já myslím, že ten věk 50 let je takový normální. Personally, I was 24 years in the Grihastha ashram. Já osobně jsem byl v Grihastha ashram 24 let. But I entered very early, 20. Ale už jako časně jsem do něho vstoupil do 20 letech. So at 44 sannyas. Takže do 44 sannyas. That's best time of my life. To je nejlepší doba mého života. Thank you, Mama. Just to make sure there is no confusion. Vlastně, že to není žádný zmatek. Která doba to byla? After 44. Těch 44. Thanks a lot. That was good. Best time of my life because no distraction. Now everything just for Krishna. Takže teď tu není žádná rozptýlení, teď je prostě všechno pro Krishnu. And now that's what's even expected of me. A to se taky ode mě očekává. Even if I might not feel like one day, if I might feel one day like, well, let's relax, and everyone's looking what's Maharaj doing. Konce by jsem třeba řekl, jeden, že se mi jako nechce, tak všichni se budou říkat, tak co Maharaj dělá. So this is a very good ashram. Že to je velice dobrý ashram. The best one, I can recommend. Nejlepší, můžete doporučit. But the Vanaprastha ashram is also nice. It's not something to be afraid of. Ale Vanaprastha ashram je taky pěkný, není to něco, čeho bychom se měli bát. It must be embraced and must be made into something positive. Musíme do něho vstoupit a udělat z toho něco pozitivního. It's not the dreaded ashram. Je takový nějaký hrozivý ashram. No, it's yes, we should get serious now. Our time is running out. Je to ne, teď bychom neměli ztrácet čas, měli bychom být vážní. We must increase our devotional life. Musíme posílit náš duchovní život. That's really necessary. To je nezbytné. It's not so cheap going back to God. Není tak levné jít zpátky k Bohu. We get the chance, but we have to work for it. Dostaneme šanci, ale musíme na tom pracovat. Why else did we join the Hare Krishna movement if you don't want to go back to God? Proč jsme se jinak připojili k hnutí Hare Krishna, pokud nechceme jít zpátky k Bohu? Do we really join just for the halva? Že jsme se připojili kvůli halvě? Few points I would like to discuss.
society, the women, they are not actually following this brahmacharya, grihastha, vanaprastha, sannyas. So what is for them option in this modern Western society? Alright, okay. Jako, Že když nebereme do úvahy západní když nebereme do úvahy západní moderní systém, tak ženy tradičně nejsou brahmachariny, grihastha, vanaprastha, sannyas. ženy tradičně nejsou v tom brahmacharya, grihastha, vanaprastha, sannyas. Takže jaká je vlastně možnost pro ně tady na západě? Tak jaká je možnost pro ně na západě? Yeah, we don't see this, we don't have this culture in the modern world. My v moderním světě nemáme tuhle kulturu. But I find it interesting to note sometimes that there are many divorces around that vanaprastha age. Je zajímavé, že kolem toho věku vanaprasty je hodně rozvodů. Many couples who stay together for the sake of the children, and then after they're happy to go their own way. Hodně párů, které spolu zůstaly tak kvůli dětem, ale potom jsou rádi, že můžou od sebe. So vanaprastha is a very natural thing. Takže vanaprastha je velice přirozená věc. As we are maturing, one gets tired of battling it out with the material energy. Jak zřejmě, člověk začíná být unavený bojem s hmotnou energií. There is a psychological progression within Varnashram. Je taková psychologická postupka uvnitř varnášramy. As we go through the ashrams, they fit the psychology of a certain age. Jak procházíme skrze ashramy, tak oni přesně padnou do psychologie určitého věku. So even modern people can psychologically fit in this system. Dokonce i moderní lidé se mohou psychologicky strefit do tohoto systému. Therefore, it's not that this system is meant for another age, another time. It can also be implemented in modern time. Není to tak, že tenhle systém se hodí do jiné doby. Ne, může být uplatněn i v této době. It may take a little time. Bude to nějakou dobu trvat. And we're noticing that in our movement. We are like coming from such a different background into spiritual life, so sometimes it's a little difficult to fit in this system. Všímáme si v vašem hnutí, jak přicházíme z takových komplikovaných pozadí, takže někdy je těžké zapadnout do toho systému. But because we are chanting Hare Krishna, we have a special benediction. Ale protože zpíváme Hare Krishna, tak máme speciální požehnání. Prabhupada says the Vedic culture of Varna Ashram is a very refined system of reforming a living being. Prabhupada říká, že ten védský systém varnášramy je velice taková jemná věc, jak napravit tu živou bytost. He said it's just like a goldsmith uses a little hammer to shape an ornament. Je to jako když zlatník vezme nějaké malé kladívko a tvaruje nějakou ozdobu. But he says that Sankirtan, that Harinam Sankirtan is like the big sledgehammer of the blacksmith. A říká, že Sankirtanové hnutí je jako veliké kladivo kováře. So by this process of Sankirtan, of chanting the holy name of the Lord and distributing it everywhere widely, we can be transformed very quickly. And then we take shelter of Varnashram, and then we fit very well. Takže tímhle systémem Sankirtanu, kdy my rozdáváme svaté jméno, tak jsme velice rychle změněni a potom můžeme dobře zapadnout do toho systému varnášramy. So the Varnashram is a support structure. Takže to je taková podporující struktura toho varnášramy. It's not the goal. Není to cíl. The goal is to chant Hare Krishna and engage in devotional service and develop love of God. Cílem je zpívat Hare Krishna, rozvinout lásku k Bohu. Where we don't have love for Krishna, we need Varnashram. Pokud nemáme lásku ke Krishnovi, tak potřebujeme varnášramu. If we have love for Krishna, then we don't worry about six things. Pokud máme lásku ke Krishnovi, tak se takové věci nezajímáme. Then naham vipranachanarpati nabivaishim svidra. As Chaitanya Mahaprabhu said, Gopi Bhattapalakam Dasana. Just as then we can just be the servant of the servant of the servant. Jak říkal Chaitanya Mahaprabhu, potom může být jenom služebníkem služebníka. So we need Varnashram. Takže potřebujeme varnášram. Especially ashrams, very clearly defined. Velice dobře definované ashramy. And it doesn't matter that we come from a totally different background.
Nezáleží na tom, že pocházíme úplně z jiného prostředí. Sometimes some remnants of old times can be adopted. Někdy můžeme následovat zbytky, jako jsou to nějaké zbytky těch starých dob. Like I used to play Jimi Hendrix on the guitar. Jako já jsem na kytaru hrál Jimmyho Hendrixe. And now sometimes I break a harmonium. Teďka někdy rozbiju harmonii. But what to do? Co se dá dělat? It's all within the boundaries of Krishna consciousness. Je to všechno bez vědomí Krishna. That's all. To je v pořádku. Because I try not to break that. Snažím se nerozbít. Okay, we thank you very much Děkuji mnohokrát for your question. za vaše otázky. Time is up. Čas vypršel. It is 9 o'clock. Jestli pro přechod mezi ašramama je ten správný můd, jako už to nemůžu vydržet jako u toho brahmačaryho a jde do vydasta ašramu. A jestli je to teda takhle, tak jestli to platí i pro ty vstupy do těch dalších ašramů. Changing an ashram visit. Okay, I got the answer. The right mood for changing ashram is that one never changes ashram on his own. Jaká je správná nálada pro změnu ashramu? Ta správná nálada je, že člověk nikdy sám od sebe nemění ashram. If you try to change ashram on your own, you're heading for disaster. Pokud se vy sami za sebe snažíte změnit ashram, tak míříte k pohromě. Changing ashram must be done under the guidance of elders. Změna ashram musí být pod vedením starších. Then it will work. Potom to bude fungovat. Because they will tell us how to do it properly in the mode of goodness. Takže oni nám řeknou, jak to udělat správně v kvalitě dobra. And if we do it on our own, we'll do it in the mode of passion, or worse, in the mode of ignorance. A pokud to uděláme sami za sebe, tak to uděláme v kvalitě vášně, nebo ještě hůř v kvalitě nevědomosti. If you do it, so as simple as that, always under the shelter of elders. Takže takhle to je jednoduché, vždycky pod ochranou starších. That's the Bhagavad Gita. Bhagavad-gita. It is said that in the first chapter of Bhagavad Gita, it is pointed out, Strisa Dustasi Vaishnaya Jayati Varnasamaka, that unless we are working under the direction of the elders, Atana Vivavat Krishna, Dushanti Kulastriya, if we don't work under the protection of the elders, then we become corrupted. V první kapitole Bhagavad-gity je zmíněno, že pokud nejednáme pod ochranou starších, tak budeme And there will be illicit sex and unwanted children. zkažení. Bude tam nedovolený sex a špatné děti. So we have to turn to the elders when we want to change ashram. Takže musíme se obrátit na starší, pokud chceme změnit ashram. With that, we'll end. Thank you very much. Shri Prabhupada ki jai. Mantara Srimad-bhagavatam.